Muzeum východních Čech v Hradci Králové připravilo pro návštěvníky unikátní výstavu s názvem Záchrankou kolem světa. Výstava části soukromé sbírky sběratele a zároveň lékařského náměstka zdravotnické záchranné služby Královéhradeckého kraje, doktora Anatolie Truhláře, je zaměřena na hračky a modely sanitních vozů, vlaků, letadel a plavidel, používaných pro transport pacientů i zdravotnického personálu ve 40 zemích světa. Je to výstava, která právě vznikla u příležitosti 40. výročí existence zdravotnické záchranné služby Královéhradeckého kraje a také 30. výročí existence letecké záchranné služby Hradci Králové. Výstava doktora Anatolie Truhláře obsahuje 1500 modelů zdravotnické techniky, reprezentující zdravotnickou techniku v prvé řadě automobily, ale také letadla, vlaky, vozítka, motocykly a tak dále ze 40 zemí. Je to vlastně větší část jeho sbírky, on sám je vlastně největším sběratelem této tematiky v České republice. Vznik sbírky je datován rokem 1987. A na výstavě je k vidění většina těchto modelů v nejrůznějších měřících, včetně mnoha unikátních exemplářů zobrazujících nejmenší detaily. Myslím, že páni kluci budou spokojeni s celou výstavou, ale za pozornost určitě stojí zdravotnická technika z Spojených států amerických nebo reprezentující Spojené státy americké a potom modely limuzín záchranek státníků, které je doprovázejí v jejich kolonách, takže jsou vlastně vyvedeny nikoli v té tradiční podobě s majáky, ale v černé, tak aby splývaly v těch státnických kolonách. Součástí výstavy je také vzdělávací program Zachraňte život, který formou zajímavých přednášek poskytne návštěvníkům přehled o jednotlivých článcích takzvaného řetězce přežití při srdeční zástavě. Výstava Záchrankou kolem světa potrvá v Muzeu východních Čech v Hradci Králové až do 1. listopadu 2020.